Takže čuste frajeři a vítejte zpátky u The Walking Dead. Dneska budeme hledat prášky, nebo spíš cestu k práškům do té lékárny, to je ono. A vůbec nevím, jak se tam dostaneme, každopádně pokusím se najít jednoduchou cestu tam. Pokud to půjde, pokud to nepůjde, tak budeme mít problémy. Takže dveře máme tady a já mám vlastně sekiru, tak možná to pomůže. Možná taky ne. To by chtělo... jakože do těch dveří a ne do toho železa. Lej ty, pako jedno. Dobře. Takže potřebujeme klíčky, to už bude trochu horší je sehnat nejspíš. Protože tady mám fakt hodně věcí na prohledání. Tady to místo je snad nejhorší z celé hry, co se týče hledání. Co pak tady můžeme vzít? Dole? Je tam něco? Není tam vůbec nic, výborně. Máme zase jednou štěstí. A to je přesně to, co potřebujeme, takže... odsaď zase vypadnem, jdem ven. Prohledáme celý krám a potom... potom budem v prdeli víceméně. Takže co tady máme? Ne, obrázky, další obrázky. Blbá polička. Radio! Can't get it to work though. Here, let me have a look. Jasně, já to zprovozním, já jsem úplný opravář. Tady máme tady rádio. Nothing. Ano, tlačítko spustit nefunguje. Volume na max nefunguje a tady tím to asi otočíme. Teď zjistíme, že tam nejsou baterky, samozřejmě. What now? You know that there are no batteries in that thing. Yeah, of course. I mean, yeah. No. Proč je tam zase angličtina? Vážně se omlouvám za to, že se takhle zigzaguje, že se takhle dementně střídá. Vůbec nevím, o co tam jde. To byla jako baterka? Já nevím, co jsem teďka sebral, ani nevím. Prozkoumám tady tu bednu, tam by mohlo něco být. Ne. Tady dole něco je, že by baterka, prosím, ne, tyčinka, nejspíš. Asi nejsem jistý, jestli jsem sebral dvě tyčinky nebo dvě baterky, no jsem slepej. Thanks, I appreciate it. Děkuji ti. Dobře, takže... rozhodně nechci vidět Daka, tím jsem si na 100% jistý, nesimuluj tam ty dětku jeden, nebo ti fláknu, já tě fakt nemám rád, furt jenom ječíš. OK, baterky, já jsem řekl, že v Daka vidět nechci, seru na tebe, Daku. Tady myslím, jsou baterky. Jedna? Potřebuji ještě druhou. Kde by mohly být baterky? No, I'm sorry to hear your loved one was eaten by the living dead cards. Žádné karty. Je nám líto, že vaše příbuzní byly snězeni živými mrtvými. Tady už jsme se koukali jednou. Jdeme naspátek. Běž. Lítáhni odsud. Ne. Mám takový pocit, že ty baterky budou úplně jasně před náma. Stačila jenom jedna? Ne, samozřejmě, že ne. I appreciate it. Samozřejmě, že nezadělá jenom jedna, brrrr. Takže jdeme hledat jakoři další baterku, protože nás to strašně baví hledat baterky. Ne. Ne, na záchodech taky ne. To by tyčenku nedám samozřejmě, to jsou uhád. Nic tu není, tady jsme byli nejméně třikrát, výborně, fajn, já se jdu podívat, tam to je menu, nádaku, já tě sice nesnáším, ale dám ti tyčinku, třeba se tím udusíš. Oh, thanks, Lee. He appreciates it. A v pohodě, Kenny.
Tak to sežer, ne, Daku? Sežer to, Daku, ty chují. A Daka fakt nemám rád, koukejte na ten jeho ksicht, on je úplně takový... Jako, on je takový, já nevím, no, takový nevýrazný, taková nevýrazná, hloupá postava, která tam vůbec nepasuje. Jako, já mám každýho rád, já nejsem nějaký zlej člověk, agresivní nebo tak, ale vážně, ten Dak mi nějak nesedí. Takže jdu si pokecat s tebou, třeba mi řekneš, že je další baterka. You know. Do you know the combination for the lock on the gate outside? To mě taky zajímalo. Why? Oh, you know, I thought I'd go stretch my legs. You're probably better off breaking it if you have to. Aha, takže budeme se to rozbít, jo. What's your next move? I don't know. I mean, you guys seem okay. Co budeš dělat dál? Yeah, I... Forget it, man. That's your business. I hate feeling like I can't do anything. I know the feeling, man. Ukončíme konverzaci. A nehledat zase baterku, protože mi to strašně chybí. Jdem se kouknout sem dozadu, pokud to půjde. Možná by tady něco mohlo být. Musíme být fakt ostražití, protože najít tyhle ty baterky je asi tak to nejhorší věc, co můžete udělat. Hey. Ne. I'm gonna get back to him. Sounds good. Vrať se k němu, já se dokouknu ještě dozadu, protože mám takový pocit, že jsme tam něco přehlídli, nejsem si jistý. Ale ta baterka je takhle malá a to je katastrofa. Takže vážně jsem tu nic nepřehlídnul, tohle jsem zkoušel. Mám ovladač a v tom by teoreticky baterky být mohly, jenomže tam odsaď vzít nemůžu, takže ne. Počkat, tady něco bylo? Ne. Tam jsme taky už byli. Prosím, dej nám něco. Ne, tady bohužel nic není vůbec. Tak pojďte. Prosím, baterky. Musím fakt kontrolovat každou poličku jak retard, protože můžou být naprosto, ale naprosto kdekoliv. Ice cream menus. Fotografie, novinky... je to krev na tom mrazáku? Další fotografie... Tady nevypadá, že něco bude, výborně. Že by nám pomohly nějak noviny? Nope. Tady jsme byli... že by něco na zemi? Doufám, že to byla ta baterka, já jsem se nekoukl, co to bylo. Prosím, baterka. Zprovozníme to blbý rádio. Jo! Nesnáším tyhle ty baterky, vážně nesnáším. Pust mě k tomu, já to spravím. Já jsem Mr. Lee Fantasticos, takže... Teď jsme to stlumili, to asi nepořeší. Dáme to nahlas hezky, zmačneme power, jak ajťáci největší. Teď to otočíme a zjistíme, že tam dala baterky obráceně, protože je to blondýna v přestrojení. Ale jistě, že... Teď to zavřeme. Takže my jsme chytrý, teď to otočíme a teď to zapneme. Jsme dobrý. A zase ta angličtina. Tady si to poslechneme. Steve. Oh. Tak to bylo rychlý. To moc dlouhý vysílání nebylo. A já si myslím, že budeme muset nějak pořešit ten zámek venku.
Wanna go have a look around outside? Jo, chci jít ven. Let's have a look around. Okay. Teď jsme zprovoznili rádio, potřebujeme prostě se dostat ven, aby jsme tam sebrali ty klíčky a otevřeli to. Takže, prosím, sekero, funguj. Yes! Konečně se dostáváme někam. Takže teďka budeme muset nějak odvést jejich pozornost. Počkat. Já už můžu vlastně pro tohle. Dobře, tak to trochu otevři. Já, to dělá Ramos. Doufám, že po nás nevyjedou ty parchanti, dobře. Tohle, fajn, máme cihlu. S tou cihlou teďka dáme přesně tamhle do skla, protože jsme taky dobrý snipři. Pojď, vandale, ukaž, jaký jseš. Tak, teďka dělaj líp víc Ramosu, protože tam není to sklo. Takže to snad naláká. Oh yes. Super. Nyní je čas na to si dojít na záchod, protože si udělám komerční přestávku. Ne, dělám si srandu. OK, takže jdeme za naším bratrem. Který už je mrtvej, bohužel. Kdo by to byl, býval řekl, že zombíci budou mít tak rádi televizi. O, ten jeho brácha. To je smutný. O. Tohle mi nedělejte lidi, no ta. Jasně, no tohle nemůže být lehký. Ten zombík jako tam se snaží sežrat, on mu tam říká jaký hezký věci. Oh. OK, kámo. Budu tím to muset udělat. Ne, tamto lidi. Tohle. Ještě žiješ, že jo? No, jestli že jo. Kurva. Kámo, no tak. Ty jsi ale odolný bastard. Já jsem řekl promiň. Už? Ne? Ještě jednou? Si vemte, že je to váš sourozenec, třeba vaše ségra nebo váš bratr, vy mu musíte udělat tohle. Oh shit. Tak to je teda pěkně na hovno. Ale přesně pro tohle tu hru miluju, protože prostě vás, vám to ty city úplně vybublá. Mám klíčky od tvýho auta, ty zmrde. Oh shit. Oh fuck. Už je to nebaví. Už se to nebaví. Tak, jdem dovnitř. Oh yeah. Věci se konečně dějou tak, jak mají. Paráda. Dokázali jsme to. Já. Jsme nejlepší na světě, máme klíčky. Takže teď to obejdeme. Výborně, jsi úžasný a pokouřím ti o tom vzadu, až se tam dostaneme, nebaj. Ne, díky. Tak fajn. Dostali jsme se sem dozadu, máme klíčky, takže si odemknem. Vůbec toho bastarda šedivýho nechci zachraňovat, aby bylo jasný. Kdybych měl na vybranou, nebo jestli budu mít na vybranou, ho zachránit nebo se na něj vysrat. Do prdele. Tak se na něj vysadu. Unesli nás mimozemštění. Jasně. Ten zvuk upoutá všechny zombíky v okolí a půjdou na nás. Máš něco v ramenu, kámo, víš to? To je tvůj vibrátor, co? Tam ti to dělá dobře, jo? Dobře, no, tak já ti do toho mluvit nebudu, že jo? Když se ti to líbí. Ale budem v prdeli, za chvilku tam bude zombíků jak nasráno. Vyndej si ten vibrátor z toho ramena.
Oh, do prdela. To není dobrý. Daku, ty zmrde, dělej. Zase nás všechny zdržuješ. Miláčku, vezmi zmrda a běžte do auta. Super, takže já budu ochraňovat lidi. Masakeru. Super, takže má zůstat od oken. A kam jdeme my vůbec? Proč jim pomáháme? Já vím, že jsem skvělý chlap. Zvládneme to. O, co mu chceš říct? Ale no tak, držte hubu. Nikdo vás sem nepouští. Oh, fuck. A do prdela. A do prdela. Tak tohle je najednou akce tři prdele. Jo, ale říkám, já vás sem nepustím, vy zmrdí. Nikdo vás tady nechce. Clementine, dělej! Dělej! Ty vole, ale už naposled, kvečko tentokrát, už naposled, já vás tady nechci. Mám tátovo hůl, výborně, dej mi to sem. Tam. Do ruky. Shit. Paráda. Táta nás zachrání i po smrti. A mají jí. Zase se musím rozhodnout. Ne. Tohle mi nedělejte. Ona má pistol. Sorry kámo, jsi sympaťák. Ale ona je holka. Kdo je tam? Ona je holka, omlouvám se. Ha? Běž tam! Vezmi její kabelku a umlet je k smrti. Pojď! Dostal do hlavy, ten taky. Dák je mrtvý. No, to je trochu pozdě už na to. Dák je trochu... Ne, tentokrát ne. Já jsem ti říkal, ať si to dildo vyndáš z toho zasraného ramena. Ty zmetku jeden. Co jsem ti řekl? Utíkáme. Ty s námi nepůj... Ty děvko. Ty jedna šedivá děvko. Já jsem ti chtěl sehnat léky a ty mi uděláš tohle? To jako vážně? Fuck. Chytám tě. Jdeme. A zavírám za sebou dveře, že jo? Ten zasranej, šedivej hajzl. Omlouvám se za nadbytečná sprostá slova, ale jinak se mu říct nedá. Nás tam chtěl normálně nechat. Proto ho nesnáším. Protože je to pěkný smrt šedivej. Chápete to, my ho chceme zachránit a on nás tam potom chce nechat na pospas zombíkům. Wow. Tak to bylo intenzivní. Najednou plno akce. Vám to sluší, zombíci. Ta ženská má velký kozy. Až přeje na ně. Takže to byla lékárna. Bohužel jsme zjistili, že všichni členové jeho rodiny jsou mrtví. A člověk by si řekl, aspoň, že tady máme elektřinu. To je přece dobrá věc. Zombie apokalypse. Hey Glenn. Titulky jsou kde? Takže Glenn bude odcházet. I got friends there. And I just can't stay here knowing that they could be trapped in that city. Sounds like nobody knows what's happening there.
When we left a few days ago, could have gone either way. I gotta take my chances. Takže co tady máme? Na ní máváme jakože teď není vhodný čas. Tak, co se bude dít? Přesně tak, musíš udělat, co musíš udělat. You guys be safe. We'll try. And Lee, you know, if this doesn't get better, people are going to give up. Like the girl from upstairs. Are you just gonna let them? You told Carly to give her the gun. Yeah, I did. Maybe you were right. I don't know how to handle something like that. To ale gina. Anyway, see you around. Čus, kámo. A nenabourej, co s tou do zombíku. Bye bye. Odjíždí čestně ve vozítku na pizzu. Každopádně tady si to necháme asi až na další část. Dohráme už asi část 1, nebo spíš epizodu 1. Týhle první série, strašně moc mě to baví a doufám, že se vám to líbilo, takže pokud ano, prosím vás, nechte like, ať vím, že se vám tahle série líbí, že mám toho dělat víc a určitě se uvidíme brzo, takže zatím čuste frajeři!